Tak SMT Akademie je projekt, který jsme s Davidem začínali. Mělo by to být místo, kde sportovci, trenéři, funkcionáři, manažeři nacházejí odpovědi na otázky zabývající se mentálním tréninkem a mentálním koučováním ve sportu. SMT Akademie je platforma profesionálních sportovních koučů a jejíž výhodou je to, že koučové, kteří pracují pro SMT Akademii, prošli sportovním prostředím a mají s ním velké zkušenosti. Já myslím, že ve mně osobně se ta myšlenka rodila už během mojí práce třeba trenéra nebo manažera ve sportu. A jenom jsem to třeba ještě nedokázal uchopit. Reálně to potom nabralo svoje grády, když jsme se poznali s Davidem Vavruškou na kurzu právě koučování. Ujednotili jsme si vlastně naše názory z různých oblastí toho sportu a pochopili jsme, že to je ta správná cesta, jak tomu sportu můžeme nejlépe pomoct. Protože jsme to zažili. My jsme to zažili, my jsme tam byli na tom hřišti, my jsme byli na té sjezdovce, my jsme byli na té běžkařské trati, my jsme to viděli, ten sport ze zákulisí, a viděli jsme, co se vlastně děje. A z tohohle jsme vlastně vzešli a pochopili jsme, že pokud se tohle nezmění, tak mnoho dalších aktivit, které se v tom sportu dějí, jako příliv financí, trénování, práce s fyzioterapeuty, může být ztracený čas, ztracená práce, pokud hlava toho sportovce není v pořádku. Mentální přípravou můžeme nazvat to ve chvíli, kdy ten sportovec pracuje se svojí hlavou, pracuje s tím, aby dokázal třeba čelit stresům, aby dokázal čelit tlaku, aby dokázal překonávat různé třeba těžkosti během té kariéry, současně, aby se na ně dokázal připravovat. Tak je to příprava. Je to příprava jako každá jiná. Takže pokud se ať už tým nebo jednotlivec připravuje kondičně, takticky a technicky, tak by se vlastně měl napojit i na tu poslední složku toho individuálního výkonu, a to je psychická příprava. Mentální trénink je vlastně jako taková ta třešinka na dortu těch všech jako aktivitách, které vlastně ty sportovci stejně dělají. V první řadě třeba říct, že každý sportovec, který by třeba o koučování nebo mentální trénink měl zájem, by se měl určitě v těch termínech zorientovat. Tyhle ty termíny máme vlastně na našich internetových stránkách, na našich webovkách. Každý to obnáší něco jiného a než vlastně na něčem takovým začnete pracovat, tak je dobrý si o tom něco přečíst. Myslím si, že už je to trošku historicky dáno tím, že tam se s tím začalo pracovat už o něco dřív. Ty země, vlastně, ať už řeknu třeba hodně německy mluvící nebo Amerika, tak už ty věci si sami vyvíjeli, dělali si vlastní analýzy, vlastní výzkumy, a z toho vlastně vzešlo jejich metodika a jejich způsob vzdělávání těch koučů. Zatímco země, které tuhle historii nemají, tak někdy jenom bohužel částečně přejímají některé pasáže toho vzdělávání, některé metodiky a tak dále, což bohužel, pokud se nepřevezme jako celek, tak někdy ztrácí smysl. To znamená, ta historie práce s hlavou sportovce v zahraničí si myslím, že je dál, a z toho vlastně potom vycházejí ty výsledky, jaká je kvalita vlastně toho mentálního tréninku nebo mentálního koučování ve sportu. Tady jsem zjistil, že jako coach můžu vlastně pomoct nejvíc. Jako když jsem fungoval jako fotbalový trenér, tak vlastně jsem působil jakoby na všechny hráče, a ne každý hráč, ne každá individualita chce tu pomoc a ji od vás vyžaduje. Tak vlastně můžu pracovat s lidmi, kteří opravdu tu pomoc chtějí, a tím pádem, že oni udělají ten první krok a oni jsou nastavení na to, že se chtějí posunout někam dál, tak potom ty výsledky jsou mnohem víc vidět. Tak samozřejmě jsou problémy, které se u sportovců často objevují. Nedokážu říct, že by to byly pořád ty samé, které se opakují. Každý sportovec je individualita, každá jako osobnost k řešení těch problémů přistupuje individuálně, ale určité věkové skupiny a samozřejmě v závislosti na druhu sportu zažívají často podobné problémy, ale ty řešení potom, na které si přichází jednotliví sportovci, už potom se často liší. Ty věci, které ten náš potenciál brzdí, souvisí se strachem. Strach z toho, že zklamu rodinu, trenéra, spoluhráče, obava z chyby, obava z toho, co potom jako bude následovat. Já si myslím, že tyhle ty věci vlastně se tam opakují nejčastěji. Tak já se rád věnuju lidem v první řadě, rád se věnuju trenérům, hráčům i rodičům. Baví mě to jako komplex, jako celek. Pro mě je nejpodstatnější, jestli to trenérovi, hráči nebo rodiči něco přinese a jestli jsou v tom, co dělají, šťastnější. Tak k tomuhle mohu jenom říct, že moje specializace je pracovat s lidmi, kteří chtějí. Když vidím vůli a vidím snahu a
posun toho sportovce k tomu, aby dosáhnul svých cílů, tak to je koučování, které mě naplňuje a to je oblast, která mě baví.